Tomáši, vítej na Kladně. Pokud se ale nepletu, tak to není poprvé, co ty jsi hráčem Kladna. Tak děkuju za přivítání. Poprvé to není. Už jsem tady nastupoval v nějaký 6. 7. třídě a od té doby jsem vlastně na Kladně nebyl až teď. Potkal jsi se tenkrát v těch kategoriích s někým ze svých současných spoluhráčů třeba? Jo, potkal jsem se s Ady Kubíkem, s Kubou Hajným, s Pepou Zajícem vlastně a se Štěpánem Bláhou a to je myslím, že všechno, no, tak nějak. Takže jsi nešel do úplně neznámého prostředí. Pomohlo ti třeba i tohle, aby si nějak si tady zvyknul? Jo, tak určitě, jasný, jako že jsem se zamýšlel nad tím, jestli někdo bude, koho bych znal, s kým bych jako se začal začátku bavit, že jo, ty začátky jsou těžký, když jako pak se to všechno jako stmelí, tak je to v pohodě, ale tady to mi pomohlo, že jsem věděl, že tady bude Zajda a když se jako budu moc kým bavit ze začátku. Ty jsi v podstatě vyměnil extraligu za šanceligu, jak vnímáš tuhle tu změnu, přišel jsi z Vítkovic? Tak já tu změnu vnímám pozitivně, protože věřím tomu, že s Kladnem se vrátíme zpátky do té extraligy. Je to taky jeden z důvodů, proč jsem sem šel, protože věřím tomu, že se tady postoupí. A vlastně ve Vítkovicích, tam se to nějak, jako ta sezona se mi nějak nevydařila, jak jsem si představoval, ale určitě to byla dobrá zkušenost. Každopádně jsme se na té smlouvě nějak nedohodli, takže jsem vlastně řešil nabídky z šanceligy a vybral jsem si Kladno. No. Ty jsi poslední sezóny působil na Moravě, teď se vlastně vrátíš blíž k domovu, tak hrálo třeba i tohle v rozhodování nějakou roli? Určitě, určitě. Já jsem se vlastně rozhodoval v té finální fázi mezi Porubou a Kladnem, protože v Porubě tam vlastně dali mi šanci, za což děkuju panu Hinerovi, který si mě tam vzal vlastně ze Znojma, když jsem skončil tam a pomohli mi vlastně do Vítkovice dostat, ale pak vlastně tam hrálo to, tu roli to, že prostě mám to tam 3 hodiny domů, že jo, vlastně to byl kousek od Prahy a tady to mám 40 minut, takže to byl taky určitě jako jeden z hlavních faktorů, proč jsem šel sem. Ty jsi mladý kluk, takže předpokládám, že jako dítě si koukal na Jaromíra Jágra. Jaká je třeba pro tebe motivace, že by si tady teoreticky s ním mohl zahrát? Tak jasný, že jsem na něj koukal, že jo, to je jako asi každý, ale určitě by to bylo krásný, jako si s ním zahrát, jo, ale určitě to nebyl jako ten hlavní důvod, proč bych chodil na Kladno, jako abych si zahrál s Jardou Jágrem, prostě jsem tady z důvodu toho, co mi řekli trenéři, z toho, jaký je tady tým prostě a z toho, aby se tady postoupilo, jako, ale každopádně zahrát si s Jardou by byl určitě jako sen, no, dětský.